Čau lidi, dneska se zahrajeme hororovku jménem The Remastered, což v překladu je remasterový, ten přišla nějaká divná, která nás bude nahánět, takže se těšte, budete hodně lékaček, ale dávejte lajky a vypadá to, že nám to zemřela nějaká beluga. Takže to vypadá na hodně zajímavé místo. Takže bych tomu asi dal tak z 10 tyto komentáře, jestli se bojíte nebo ne. Zatím se usaďte, pohodlně, dejte si něco. No, a my jdeme na to. Borec tady ke beluga. Nazdar, belugo. Si vezmu s dovolením, si vezmu vysílačku. A jdeme se najít nějaký ukryt. Ty vole. Dělej mi z něj, vypadně od tamtu, ty debile. Kamo, já ho viděl, co to taky, kamo, co to bylo? A máš poslat děti, ty debile. Dobrý. Vypadá to, že jsme asi nepřežili noc, protože jsme zemřeli skoro uprostřed té noci. Já bych tomu řekl, tak já nevím, tak na průbod nějak. Ale vypadá to, že asi nedostaneme pointy, my jsme nebo žádný survival nedostaneme. Koho co to neseš? Co ti jebe? No nic. Asi nám nezbývá moc času. Co se dá dělat? Pojďme do baráku. Nikoho nepustíme, tak možná jo, ale aby dal pokoj zase. A já se vám ozvu, až bude noc. Tak jo lidi, máme tmu. A my se jdeme snažit přežít. Že hlavně budete potichu. Ano, dobře. Survive the night. Hele, sorry kámo, ale to asi nepůjde. Nevím, napište do komentářů, mám ho pustit nebo nemám. Hele, já ho pustím toho typka. No pojď. Týpek je hezký. Týpek vypadá nějak zmrzle, že asi má kulich na hlavě. Ti jebe? Jdeme zavolat na nějaký radio. Zavoláme si Bad Guy, Billie Eilish. Taky nejde. Hele, nerozumím ti ani nějak, to je asi jedno. Ale vypadá to, že jsme úplně v suchu, jako jo. Já nemám žádný problém s tím. Může být i ven. Hraje na tabletu, borec. Proč ne, že jo? Ono to je tady. Hej, kamo, neměli jsme drhnout. No to je reálně tady. Vypadni. Tady nechci, kamo. Jdi do hajzlu. No jsme v prdeli, musíme zdrhnout.
Že proč já nemůžu sprintovat? Ráno jsem nemohla sprintovat. To se nějak buklo. What the hell? Proč jsem nemohla sprintovat? No, tady tohle. To bylo. Teda my jsme mohli den už předtím, ale to asi jednak, jo. Týpek je unavený. Schválně mi napište do komentáře, jestli jste to někdo hrál. A tady má asi někdo puštěnou věž. Thanks. Zavři to světlo, ty idioté. Tamhle jde borec. Chodíme to reálně zavřu. Dělej. No, tak to je skvělý, no. Vypadni, dělej. Je zdarec. Jsem zakladovat, musím se nějak šetřit, ale já nevím kam. Dělej, to dáš. Dobrý. Mám se zlomenou nohu, to vypadá no nic. Jdi mi pozorovat obláčky. Ale ještě tam nikoho nevidím. Podle mě čerstvý vzduch. Nic. Zavdívejte, debil. Tak proto se debil. Vypni to světlo. Chceš dostat ban? Já ho klidně dám. A co tam vidíte? No nic. To by můžeš se za to rozsvětlovat, tak co seš později, nebo já nevím. On ti to ještě napsal na papírek. Nemerada. Ty vole, nech to světlo bejt. Nech ho bejt. Debil. Nech ho bejt. Opova se to zapnul. Já jsem se řekl, že to tady chodí reálně. Tady kontroluju. Určitě hledá týpek.
děláš? Tam je typek? Ne. Ne. Nazdar. Kamo jes. Ještě jsem s něho zdrhnul. Teďka nějaká elektrárna to vypadá. A nějaká skleslá elektrárna. Nějakou moc už prošla. Už má své roky za sebou, ne? Tak vypadá. Hele, pojďme se tudy. Proto ubíháme. Tam je typek. Nazdar! Budu hrát na PlayStation, to je cool. To jsme kde přesně? Jsme u té věže, takže jdeme dál, či? Takže se mnou, typko. Ano, ano, ano. Jsem to určitě přežila. Muziky ne. Tak co dál? Tak co? 25 pointů mám. 47. Hele, můžu se to koupit v obchodáku, když jdeme. Co ti je? Jdeme do hoppinku. Jdeme do hoppinku, jdeme. Hopíme si mapu. Hodinky. Nemůžu, škoda. Tady to, ne, díky. Ne. Kompasík. Nechápu tu mapu, ale dobře. Bychom měli jít, čekat. Věžička. Může mi kdo vysvětlit, proč tam Borec svítí. Já jsem ozvala, že se bude tma, zatím čau. Už máme tmu, dámy a pánové. Vy můžete přestat dělat tady s tím radarem do píči už tady. Tak, jak to vypadá? Ale z toho vyválu máme 0, což to musíme napravit. A ty lidé zapínají tady ten radar, vole. Ti jebe? Ne, žádný radar, ne. Bože, co to vidíte? Nevím. Alon. Uhni z cesty. Signál lost. Nechápu to, že kde je, nebo já nevím. Kde je? Co děláš? Teď je letadlo. Jak je vrtulník. Jak se ho vidíš, jo? Běžíme. Oh.
Musíme najít nějakou týpka, mi se nelíbí. Najdeme další skryš. Jak je nějaký dům. No nic tebe dál. No, takže schválně napište do komentářů, jestli jste se už lekli a jestli jo, tak napište komentář a dejte like, odběr. Moc se to potěší. Už se blížíme k 200 odběratelů, což mě hodně těší. No a taky mi to stalo život. Kde je? On je tady blízko. Tady někde. Týpek. No a tohle jde po tobě, obluda. Co to je? Oni hypnotizujou. Hoši, co to děláte? Hoši, reálně se tam hrál s obludou, ale dobře. Co děláš? To je debil. Jí tam reálně nalákal. Hele, týpek je tady. Půjdeme za týpkem. Nech je zavřený. Ti hrabe. Komu nechci zavřený. Nás to prdeli.
Vole, nech je zavřený, proč je pořád otevíráš? A ty zasni to světlo. Komu můžeš je nechat zavřený? Konečně. Už mě s ním sereš. Kam vypadni, když to nechceš dát? Jo, hlídejte, tam by to tam nezavírá. Dělej, otevři. Co to je? Vezmeme. Ale třeba... Ano, já jsem to vyhrála. Yes, kamo. Jsem potles pro pána Horovek. Jasně, že jo. No nic lidi, tak jsme to mohli asi ukončit a mějte se a dejte odběratele, lajky a za každý komentář bude srdíčko a hodně zhlédnutí a tak vás budu hodně odběrovat. Takže tady hoďte like a odběr a zatím čau.